Krásný energický den. Neekologické elektromobily. Po 500 000 zhlédnutích videí na kanálu Elektrodet, na který se teďka díváte, na kterém každý týden přináším videa ze světa elektromobilů a obnovitelných zdrojů energie, je na čase, abych hlouběji rozebral ekologický dopad elektromobilů na životní prostředí ve srovnání se spalovacími vozy. Takzvaný ekofaktor, o kterém často v recenzích na elektromobily hovořím. Budu mluvit o lokálních emisích automobilů, budu mluvit o globálních emisích a ukážeme si nástroj, který takový porovnávací nástroj, který udělala Lucemburská akademie věd. Ukážu vám, jak vychází porovnání různých typů velikostí automobilů, pokud jsou na elektromotor nebo na konvenční spalovací motor a jejich celkový dopad na životní prostředí z pohledu výroby, užívání a recyklaci těch automobilů. Pod videem je vždycky text, který když si rozbalíte, tak je zde celá, řekněme, osnova toho videa a vy se můžete takhle interaktivně přesunout na část videa, která vás zajímá. Ve svých videích používám takzvaný ekofaktor, kdy říkám, že z pohledu na emise skleníkových plynů, na to globální znečištění, je elektromobil potřebuje ujet zhruba tolik tisíc kilometrů, kolik tisíc watthodin má jeho baterie. Jinými slovy, když bychom si vzali třeba CityGo elektrické, které má 36 kWh nominální kapacitu baterie, tak musíte urazit zhruba 36 tisíc kilometrů s vozidlem se stejným, s obdobně velkým CityGo se spalovacím motorem, aby elektromobil byl v tom celkovém dopadu na životní prostředí z pohledu CO2, z pohledu emisí skleníkových plynů, aby byl ekologičtější než to spalovací auto. Tak se dostane do bodu zvratu, kdy už je po celou dobu zbytek jeho životnosti ekologičtější než obdobně velké CityGo na spalovací motor. A my se v tomto videu podíváme hlouběji na toto téma. A elektromobil je podle mě předmět, který když se vám jako spotřebiteli nebo jako zaměstnanci dostane do života, tak je to jeden ze spouštěčů, kdy přemýšlíte jinak o světě a o dopadu svého konání na životní prostředí a zdraví lidí kolem sebe. Osobní automobily nejsou ekologickými dopravními prostředky. Nejekologičtější je nepohybovat se, zbytečně se nepřemisťovat. A pokud se už potřebujete přemisťovat, tak využívat. Prostě choďte pěšky, jezděte na kole, na koloběžce, jezděte hromadnou dopravou. A jsou ale případy, kdy i automobil, pokud je ale hromadně využíván, to znamená, pokud je plně využitá jeho kapacita ve smyslu, že v něm sedí prostě 4-5 lidí, tak pak je srovnatelný třeba s jízdou prostě dálkovým autobusem nebo s jízdou vlakem. To znamená, je relativně ekologický, ale potíž je v moderní době, že když se podíváte kolem sebe, kolik lidí sedí v osobních automobilech, které mají tunu až 2,5 tuny, tak v něch ti lidé jezdí sami. A to v žádném případě potom není ekologický dopravní prostředek a nehledě na to, jaký má pohon. To znamená, neříkám, že elektromobily jsou ekologické, pokud jezdí nevytížené po silnicích. Nicméně spalovací auta, která spalují benzín a naftu, se vytváří negativní spirálu toho, že v rámci své životnosti zatěžují významně životní prostředí v tam, kde žijí lidé, kde 90% populace České nebo Slovenské republiky žije ve městech nebo podél hlavních komunikací, to znamená je bezprostředně exponována spalinám těchto vozů, zápachu z těchto vozů a jsou zásadním problémem jsou lokální emise, které poškozují zdraví lidí tady a teď. Pálení přírodních jako nerostného bohatství je něco, co na to v zásadě nemáme právo. Má budoucí generace, které tady budou za 1000 nebo 5000 let, mají právo na to, aby měli k přírodnímu bohatství přístup obdobně jako my. Prostě není cestou spotřebovat během 2 staletí všechno nerostné bohatství a všechna fosilní paliva.
co je problematické, je, že taky tam, kde lidé žijí, tak ta spalovací auta vám nejenom, že vytváří emise lokální, ale ona vám i odebírají to, co životně potřebují lidé, a to je kyslík. Jo? A rozhodně je snažší kontrolovat a přísně hlídat 25 uhelných elektráren v České republice, kdy v podstatě tam zase funguje Paretovo pravidlo, kdy prostě prvních 20-30% z nich vytváří 70 až 80% všech emisí, než 6 milionů osobních automobilů se svými studenými starty, kdy drtivá většina z nich samozřejmě nesplňuje ty nejpřísnější emisní normy Euro 6. A všechny ty automobily časem, nebo u všech automobilů je riziko, že časem u nich nebudou fungovat u dieselových vozů filtry pevných částic, že budou prostě spalovat taky olej, kterým jezdí a tak dál. To je prostě negativní spirála, že se to s věkem, s časem jenom zhoršuje a prostě pálíme budoucím generacím nerostné bohatství a sobě si znečišťujeme, ničíme zdraví. Když se podíváme na Evropskou agenturu pro životní prostředí, doprava má zásadní význam pro společnost i národní hospodářství. Kvalita našeho života závisí na efektivním a dostupném dopravním systému. Doprava je však zároveň hlavním zdrojem zátěže životního prostředí v Evropské unii. Podílí se na změně klimatu, znečištění ovzduší a je zdrojem hluku. Doprava spotřebovává 1/3 celkové konečné spotřeby energie v Evropské unii. Značná část této energie pochází z ropy, to znamená, že doprava je zdrojem velkého emisí skleníkových plynů v EU a významnou měrou se přispívá ke změně klimatu. Zatímco většina ostatních hospodářských odvětví, jako je výroba elektřiny a průmyslu, své emise od roku 1990 snižuje, úhrn emisí z dopravy vzrůstá. Nyní představují více než 1/4 celkových emisí skleníkových plynů v Evropské unii. To znamená, není pravda to, co se říká to kliše, že to je 1,5% na planetě. Prostě v Evropské unii je doprava představuje 1/4 všech jako znečištění skleníkových plynů. Zásadní změna tohoto trendu není v současné době v dohledu. V důsledku toho je doprava hlavní překážkou plnění cílu Evropské unie v oblasti klimatu. A to je taky důvod, proč prostě Evropská komise tlačí právě na automobilky, že je potřeba snižovat znečištění z životního prostředí a emise, protože se to v ostatních průmyslových odvětvích daří a v dopravě to se nedaří, opravdu to jde do opačného směru, narůstá. Automobily, dodávky, nákladní automobily, autobusy produkují více než 70% všech emisí skleníkových plynů z dopravy. Doprava rovněž zůstává významným zdrojem znečištění ovzduší, zejména ve městech. Látky znečišťující ovzduší, jako jsou suspendované částice, prachové částice, oxid dusičitý, poškozují lidské zdraví i životní prostředí. Přestože se znečištění ovzduší z dopravy posledních 10 let díky zavedení norem jakosti paliv, norem euro na emise vozidel a používání čistých technologií snížilo, koncentrace látek znečišťujících životní ovzduší jsou stále vysoké. Dalším významným problémem v oblasti životního prostředí souvisejícím s dopravou je hluková zátěž. Silniční provoz je nejrozšířenějším zdrojem hluku, přičemž škodlivými hladinami hluku trpí v členských státech více než 100 milionů lidí. Dobře, tak to je Evropská unie. Když se podíváme potom ale na Českou republiku, tak je to pořád to stejné. Doprava je jedním z významných zdrojů znečišťování ovzduší. Prostřednictvím tohoto zdroje, když se podíváme na web Ministerstva životního prostředí, prostřednictvím tohoto zdroje se do ovzduší dostávají především oxidy dusíku, suspendované částice frakce PM10 a PM2,5 prachové částice, oxid uhelnatý a uhlovodíky. Všechny uvedené znečistující látky mají řadu negativních dopadů na lidské zdraví i vegetaci. Suspendované částice se do ovzduší dostávají jako prostřednictvím výfukových plynů z osobních i nákladních automobilů, tak prostřednictvím otěrů brzdových desiček, automobilů a abrazí vozovky. Významné objevy těch prachových částic a PM10 a větších pak mohou dostat do ovzduší takzvanou resuspenzí, takzvaným vířením prachových částic usazených na povrchu komunikací. Takže pojďme se podívat na studii o vývoji dopravy z hlediska životního prostředí, kterou vytváří Centrum dopravního výzkumu. Tady vidíme index vývoje emisí z dopravy. A když se podíváme na ten graf, tak ta ošklivá zelená křivka, která jde neuvěřitelně nahoru v posledních 2 dekádách, respektive 3 dekádách, tak to jsou ty emise prachových částic, pevných částic, polétavého prachu, který generují dieselové motory, respektive částečně pneumatiky a velkým problémem je právě ta sekundární prašnost a způsobují plicní onemocnění.
A pak tady máme velký nárůst emisí skleníkových plynů. Co to znamená? Tak takový benchmark je emise oxidu uhličitého. To je ta červená rostoucí křivka, která způsobuje ten oxid uhličitý, způsobují globální oteplování a okyselování moří. A ta křivka, další křivka pod tím, ta žlutá, ta je oxid dusný, N2O, takzvaný rajský plyn, který je dokonce 300krát horší skleníkový plyn. To znamená, byť ta křivka toho nárůstu není tak strmá, tak ve skutečnosti to je exponenciální nárůst těch skleníkových plynů v rámci České republiky. Pojďme se teď podívat tedy prakticky na porovnání konkrétních vozů na základě toho nástroje, který se stavila Lucemburská akademie věd. Zadejte prosím do prohlížeče tuto adresu, kterou teďka vidíte dole na obrazovce, a dostanete se na stránky Lucemburského institutu vědy a technologií. A tohle je uvítací obrazovka, která vám v angličtině, ve francouzštině nebo v němčině vysvětluje, o co se jedná v tomto projektu. A my se teď podíváme na porovnání 6 různých typů automobilů. To první, co porovnávám, je Škoda Citygo se spalovacím litrovým motorem versus Škoda Citygo EIV elektromotor. Díváme se v podmínkách České republiky, ale ještě si potom na závěr rozeberu všechny parametry tak, jak jsem je nastavil u jednotlivých automobilů, respektive ty základní parametry, jak jsou shodné. A říkám, že životnost baterie tohoto elektromobilu je 250 000 km. Ve skutečnosti se domnívám, že to je více, ale snažím se být v tomto konzervativní. Tady vpravo potom jsou základní parametry každého elektromobilu, tak se na ně budeme dívat. 180 km průměrný dojezd, 16,1 kWh na 100 km spotřeba, 73 gramů CO2 ekvivalent, co jsou emise elektřiny v ekvivalent na kilometr, když se dostane do nabíjecí stanice. A potom tady je asi nějaký reálný pohled na emise CO2 toho spalovacího vozu, a pak se díváme včetně ztrát, jaké budou emise gramech na CO2 na kilometr u toho elektrického vozu. A pak tady máme vlastně grafy, které nám porovnávají, nám říkají, kdy se nastane bod zvratu u tohoto elektromobilu versus toho spalovacího vozu. U Citygo nám to potom vychází na 38 tisíc kilometrů dochází bod zvratu, a pak už se nám jenom rozevírají nůžky, kdy ten spalovací vůz zatěžuje čím dál významněji ve své životnosti životní prostředí ve srovnání s vozem elektrickým. Další srovnání je potom prosím u Volkswagen Golf, kdy se dívám na 1/4 150 koňovou v automatu a na Volkswagen e-Golf. Kdy zase říkám, že ta baterie je obdobně velká, že bude mít životnost minimálně 250 000 km. A když se podíváme na ty parametry, tak tady se pracuje s dojezdem průměrným ročním 171 km, průměrná spotřeba 16,8 kWh na 100 km, tím pádem 76 gramů CO2. Pak máme tady gramy CO2 v reálném světě pro ten spalovací vůz a kolik máme potom ekvivalent po té, co jsou nějaké ztráty při například nabíjení o gramu CO2 na kilometr u toho elektrického Golfu. A bod zvratu u Golfu nastává u nějakých 39 000 km a pak už ten vůz je ekologičtější. Obdobně by to bylo třeba u Nissanu Leaf nebo o obdobně velkých tady těchto hatchbacků. Pak jdeme na větší automobil, kterým by mohl být crossover. Chtěl jsem sem dát Hyundai Kona Electric, ale ten nebyl k dispozici v té spalovací verzi, takže sem dávám Turbo Q Soul s turbobenzínovým motorem 204 koní a zároveň sem dávám Q e-Soul, která má baterii 64 kWh a má taky 204 koní
výkon toho elektromotoru. A to říkám, že tento vůz, protože má v podstatě dvakrát tak větší baterii, tak má reálnou životnost minimálně 350 tisíc kilometrů té baterie. A potom, když se podíváme doprava, takže průměrný roční dojezd 333 km, průměrná spotřeba 17,3, pak z toho odpovídají zase nějaké gramy CO2 na 100 km, jak pro ten vůz elektrický, tak pro ten vůz spalovací. A bod zvratu nám tady nastává po 44 tisících kilometrech. To znamená, že u velký vliv na ten bod zvratu má samozřejmě spotřeba. A ta u tohoto vozu není o tolik vyšší, než byla u toho Golfu. A tím pádem to není o tolik závislé na velikosti baterie, jako spíš spotřebě. Významným faktorem je prostě spotřeba toho vozu. Takže zde je ten bod zvratu 44 000 km. Podíváme se dál, kdy srovnávám zase aspoň trochu srovnatelné, kdy se dívám na Tesla Model 3 Long Range, který máme doma, a Škoda Octavia RS s automatickou převodovkou. A proč Škoda Octavia s benzínovým turbomotorem, který pořád ale má, ty auta jsou podobně velká, a ta oktávka i v tomhle tom, i takhle řekněme nadupaná oktávka, pořád má ale jako poloviční výkon oproti Tesla Model 3. Ta baterie výrobce Tesla říká, že životnost té baterie je 800 000 km. A já jsem tady konzervativní a říkám, že to bude 400 000 km. Potom se díváme na vpravo na průměrný dojezd 414 km. Průměrná spotřeba vzhledem k optimálnímu odporu vzduchu je 15,8 kWh na 100 km. Potom nižší gramy CO2. Ale není to tak úplně, že u škodováckého RS-a prostě ta spotřeba není triviální u toho benzínového motoru. A potom bod zvratu u těchto dvou porovnaných vozů je 50 000 km. To znamená, po 50 000 km, které ujedete s modelem 3, tak jste ekologičtější, než kdybyste jeli škodováckým RSem, které není čtyřkolka a má poloviční výkon než Model 3. Další automobil, na který se podíváme, je Jaguar I-Pace, elektromobil se čtyřkolka versus Jaguar F-Pace s aspoň s podobným výkonem se 6-litrovým motorem, který v tomhle případě je ovšem dieselový. A zase říkám, že ta životnost je minimálně 400 000 km té velké baterie v tom elektromobilu. A pak se dostáváme k tomu, že průměrný dojezd v průběhu roku 333 km, průměrná spotřeba Jaguaru I-Pace 23 kWh na 100 km a samozřejmě netriviální gramáž CO2 u toho velkého offroadu spalovacího vozu. A zde je vlastně díky tomu, že ten spalovací offroad je, nebo tento velké SUV je velice žíznivé, tím pádem má velkou zátěž na životní prostředí z pohledu emisí skleníkových plynů, tak tady je ta návratnost ještě kratší, než byla u toho crossoveru, než byla u toho sedanu Model 3 ve srovnání těch dvou vozů, a je už u 42 000 km. A poslední srovnání, které udělám, je, že vezmu ten, řekněme, takový etalon elektromobilů Tesla Model S Performance, čtyřkolka s tou největší baterkou, který má výkon někde kolem 700 koní, a srovnám to aspoň s něčím, aspoň trochu srovnatelným, kdy beru co do velikosti srovnatelný vůz, dvoulitrové TFSI, 280 koní, čtyřkolka s DSGčkem, převodovkou Škoda Superb. A říkám, že u takhle velké baterie ta opravdu vydrží minimálně 500 000 km. A potom ten vůz má dojezd 459 km, má spotřebu někde k 18,6 kWh na 100 km. A zase srovnání, pořád stejné srovnání s tím spalovacím vozem. A zde budete zhruba po 86 tisících kilometrech ujetých budete ekologičtější, než když byste jezdili s tím Superbem.
A pojďme zpátky k tomu a rozebereme si, jaké používám parametry, protože tady si klikneme tady nahoře a podíváme se, jaké parametry jsem použil pro tyto úvahy. Roční dojezd, ten si můžete s ním měnit, ale on to nemá významný vliv. U každého toho vozu jsem čím větší vůz, tím větší dojezd jsem tam dával. U Citiga jsem začínal na 10 000 km, u vozu Super, respektive model S jsem dal 50 000. Takže u modelu 3 jsem použil 30 000 km a nemá to zásadní vliv na ten bod zvratu. Je tady jakási velikost baterie. Tady je, jaké emise potřebujete na vyprodukování jedné kilowatthodiny, kolik kilogramů CO2 vyemituje výroba jedné kilowatthodiny baterie. To jsem neměnil, to je podle nejnovějších studií, které jsou citovány v tomhletom nástroji. Dojezd, který je potom ale, já tady dávám koeficient, že v zimě ten dojezd se snižuje o 20% a proto pak vám tam klesá ten reálný dojezd. V České republice je, tady jsem změnil ten parametr, který tam byl, protože mají stará data. V České republice v roce 2019 se pohybovala denní, řekněme, zátěž nebo gramáž CO2 na kilowatthodinu byly někde mezi 300 až 500 gramů a já zde dávám tedy tu vyšší, v tom nejvyšším kvartilu 450 gramů CO2 na kilowatthodiny. A zároveň říkám, že v průběhu nadcházející dekády se sníží o 20% ta emise skleníkových plynů z výroby elektřiny v České republice, protože když se podíváte, tak ten největší producent výroby elektřiny z uhlí ČES má plán, jak odstaví zhruba 40% toho uhelného výkonu během nadcházející, řekněme, 15 let. Recyklace 30 gramů, 30 kg CO2 při recyklaci, co jsem neměnil. A pak jsou tady další parametry, které už jsem neměnil, protože byly tak, jak jsou z toho modelu. Jediné, co jsem změnil, tak jsem zhoršil ten parametr toho dojezdu v zimě. Znamená, tyto parametry jsem použil, a to nejzásadnější je, kolik gramů CO2 je, 450 gramů 2 jsem použil pro Českou republiku a to, že se v průběhu dekády o 20% to znečištění sníží. Takže to bylo srovnání 6 elektromobilů při energetickém mixu České republiky, kdy bude jejich ekologická návratnost oproti spalovacím vozům. Vidíte, že v podstatě jsou to desítky tisíc kilometrů, kdy to osciluje kolem 40 tisíc kilometrů ujetých, tak pak už je ten automobil ekologičtější než spalovací vůz. Ale zároveň nemá nikdy ty lokální emise žádné rakovinotvorné látky a žádné látky, které by způsobovaly poruchy dýchacích cest. A když, tak jako my, si dáte fotovoltaiku na střechu, tak si prakticky, a pak si ten energetický mix si v podstatě třeba ty CO2 v tom ročním průměru snížíte na polovinu, tak i se vám dvakrát tak zrychlí ta ekologická návratnost toho automobilu v čase. To znamená, že budete po 20 tisících kilometrech, když budete živit ten elektromobil většinu roku z elektřiny ze sluníčka, tak budete ekologičtější, než kdybyste si koupili spalovací vůz. A to je taky důvod pro to, pokud máte možnost mít tu fotovoltaiku na střeše, tak neoddalujte nákup elektromobilu. Ano, elektromobily jsou drahé, a tak si kupte mírně jetý elektromobil, který vám to bude vycházet ekonomicky a významně to bude vycházet ekologicky, tak jak jsme si ukázali. Jo. A proč zásadně neporovnávám elektromobil s diesely? Protože od doby, kdy nám všechny renomované i nerenomované automobilky lhaly o tom, jaké jsou reálné emise dieselových automobilů, tak moje důvěra v to, že je možné, aby byť ty moderní dieselové vozy, jednou taky se z nich nestaly ty, které jeden jediný dieselový vůz, který má poškozený filtr pevných částic, tak prosím, až 10 000krát více emituje
ty zplodiny, než podle normy, podle které byl vyroben. To znamená, prostě pro mě není cesta se vůbec jako zvažovat, že diesely by měly být součástí naší budoucnosti. A ten energetický mix se jednoznačně bude zlepšovat, protože roste cena emisních povolenek, roste stáří těch uhelných elektráren, a to znamená, je to ekonomicky, jak z pohledu emisních povolenek, možné taky CO2 daně, která je dost pravděpodobně bude zavedena, tak dneska je ekonomičtější i v podstatě stavět vítr a fotovoltaiku, než v podstatě provozovat a rozhodně dlouhodobě provozovat uhelné elektrárny. Takže jednoznačně se tam bude ten energetický mix zlepšovat a my se pak dostaneme do pozitivní spirály. Čím víc čistší energie, tím čistší výroba, používání a recyklace. A recyklace, my můžeme ten elektromobil vzít a včetně baterie ho z 90% zrecyklovat a vyrobit nový, čistou energii. Prostě my se dostáváme do pozitivní spirály z té negativní spirály, ve které jsme dnes. Takže závěr. Pro mě je hlavní motiv, že tady a teď pojďme dělat věci, které v tom našem životě a v místě, kde žijeme, abychom si prostě méně poškozovali zdraví a aby jsme se mohli dívat svým dětem do očí, až prostě přijdou nadcházející dekády a to životní prostředí se bude dramaticky zhoršovat. Podívejte se, tohle je les, který za poslední 2 roky 100 metrů nad naším vlastním domem umírá, ten les umírá. A není to kůrovec, je to sucho, je to nedostatek spodních vod. Pokud jde o elektromobilitu, jsme na začátku. Rozhodně budou porodní bolesti. Není to samospásné, že elektromobily zachrání svět. Není to tak. Ale pro mě je silným tématem to, že jakmile máte elektromobil, tak začnete o všech aspektech svého života přemýšlet, jaký mají dopad na životní prostředí. Elektromobily nejsou ekologický dopravní prostředek, ale jsou významně ekologičtější než ty automobily spalovací, které po našich cestách jezdí. Dramaticky. A do budoucna budou čím dál ekologičtější. I ten současný elektromobil, který si koupíte, tak bude čím dál ekologičtější, protože se nám zlepšuje energetický mix. A tak jako já jsem dneska točil ve studiu elektrododávky, kdy to má mimořádný smysl, aby prostě v těch místech, kde žijí lidé, aby se pohybovaly automobily, které jsou čisté, bezemisní, bez lokálních emisí, s výrazně nižšími těmi globálními emisy a hlavně tiché. A tohle je kanál Electrodad o radosti z elektromobility. A čím víc nad tím tématem přemýšlím, tím větší z něho mám radost a chci to téma popularizovat a chci motivovat 1 000 000 lidí, aby přešlo na elektromobil. Prosím, dejte mi v komentáři vědět, co konkrétního v té mé úvaze byste uchopili jinak, v čemu máte výhrady a kde mám tu úvahu dál rozvinout. Prosím pěkně. Pokud se vám video líbilo, dejte like, začněte odebírat tento kanál a moc krát děkuji všem těm z vás, kteří jsou to, je to brzy 100 lidí, kteří se stali patrony kanálu Věříte myšlence a podporují mě v tom každý měsíc, abych mohl se tomu jako nezávislý autor věnovat. Mějte krásný den a zase za týden.